Musíme si promluvit. Ne, dělám si srandu, bude to úplně v pohodě. Dámy a pánové, dneska se popovídáme o tom, co se bude dít na tomto YouTube kanále. Zároveň bych se chtěl omluvit, že za pár posledních týdnů jsem nebyl moc aktivní, řešil jsem nějaké osobní a zdravotní problémy, ze kterých jsem dostal antibiotika, po kterých jsem se osypal jak pes, takže skvělý, takže se omlouvám, že se na to musíte koukat, já bych se na to taky nejradši nekoukal, nicméně jsem v pohodě, zdravý, snad možná uvidíme, když umřu, tak řekněte, že jsem bojoval s nějakým medvědem, protože si umřu na tabletu, tak by to bylo absolutní katastrofa. Teď se pojďme popovídat teda o tom, o téhle informačce, krucifix, to je slovo, které jsem nečekal, že řeknu ještě v životě. Víceméně jde o to, že bych se rád popovídal o to, jakým směrem se tento YouTube kanál bude směřovat dál, protože nás čeká pár zajímavých změn, ale nebojte se, já úplně vím, jak ti lidi už začínají potit. Ty zase oznamuješ konec Sofice. Ne, to už skončilo. Ani tento kanál, děláte si srandu, jak by tenhle YouTube kanál mohl skončit, já ho úplně miluju. A právě proto nás čekají změny a budou cool. Jsou to konkrétně dvě změny a obě dvě jsou zajímavé a myslím si, že se vám budou velice líbit. Podstatou bylo rozšířit to, co tady děláme. A víte co, ono to není úplně tak strašně super jednoduché, protože já hrozně mám nerad to začátek nějaké nové série, která pak nikam nevede a skončí po měsíci. Já myslím, že se tomu nevyvaruje žádný tvůrce, ale já se snažím co nejvíce na tohle myslet, abyste se, víte co, já nechci, ať se úplně rozpláčete, že se najednou zamilujete do nové série, kterou jsem udělal a ona najednou skončí a co vy potom. A taky to vypadá blbě. Takže dlouho jsem přemýšlel nad tím, jak tohle rozšířit a uvědomil jsem si, že mi tady na kanále něco chybí a je to něco, co bych chtěl napravit. Takže já říkám, tyhle dvě velké věci. A zároveň bych chtěl vyřešit problém, který je členství tady na tomto YouTube kanále. Já strašně moc krát děkuju všem lidem, kteří mají odběr, samozřejmě, ale i ten placený odběr, který neuvěřitelným způsobem pomáhá při financování toho YouTube kanálu, proto tady nemáme, máme minimum vlastně sponzorů a nemusíme dělat žádné Raid Shadow Legends, vsuvky anebo NordVPN věci, které chodí a říkají si o pěkné prachy, ale já odolávám, takže díky, je to kvůli tomuhle. A právě proto jsem chtěl udělat něco nového, protože co si budeme nalhávat, aktuálně to členství je zajímavé, definitivně, ale není to to, co jsem chtěl. Já jsem chtěl, aby to bylo něco plnějšího, když to řeknu takhle. A v tuhle chvíli to, co jsem slíbil těm lidem, že budou dostávat, ne že nedostávají, ale tak trošku nedostávají. A já vím, že je to velmi podobné jako na Twitchi, kde člověk vlastně dá suba a jenom nemá z toho nic, ale tady bych na YouTube chtěl z toho udělat něco navíce. Takže moje hlavní filozofie v dělání tohle upgradeu bylo udělat co nejvíce věcí zdarma, zároveň spolehat na to členství, které nějakým způsobem nám umožní, aby jsme nemuseli mít zase sponzory, jak jsme měli třeba s herními kupony, což nebyl žádný vůbec problém, oni byli skvělí, ale dává nám to mnohem větší svobodu, že se nemusíme hnát za čísly, jen aby jsme se nebáli, že ztratíme sponzora, ale můžeme ten content dělat dobře. Takže, jak říkám, dvě filozofie, nebo respektive jedna filozofie, dvě cesty. Definitivně nás čeká spousta věcí nových pro lidi, kteří nemají tohle členství, což opět chci zdůraznit, je úplně v pohodě. Lidi, hele, doba je těžká, většina z vás jsou studenti, někteří si to nemůžou dovolit. Úplně v cajku. Právě proto se snažím, aby vždycky bylo něco i pro ty lidi, kteří si to členství nemůžou dovolit, ale zároveň, a to je ta druhá část té filozofie, aby lidi, kteří chtějí podpořit a chtěli tady mít předplatné, tak aby z toho mohli doslova získat něco víc, co se jim bude líbit. Takže z toho důvodu jsem ani neměnil ceny těchto předplatných, zůstanou stejné, jsou levnější než na Twitchi, snažil jsem se je udržet, aby to prostě bylo udržitelné, ale zároveň, aby to dokázalo fungovat, abyste nemuseli vyhazovat zbytečné peníze, protože velkou částí tohoto YouTube kanálu je vás připravit o peníze tím, že si budete furt kupovat nějaké nové zajímavé hry. A nebo vám je ušetřit. Takže co nás čeká v rámci prvního upgradeu tohoto YouTube kanálu, je to to, že PPP, nebo náš pravidelný pondělní přenos, bude mít bratříčka. Je to tak. Už jsem to párkrát tak trošku nastínil, co by se mohlo dít. V podstatě nás nečeká jenom PPP, ale čeká nás i PPP. Připravujeme jako plný pitomec. Jde o to, že nás bude čekat i nový přenos, který, jak si asi umíte spojit, dva neurony v hlavě, nebude pravidelný pondělní přenos, ale pravidelný páteční přenos. Pondělní přenos je víceméně o tom, že si vezmeme nějakou hru, kterou jsme natáčeli během tohoto týdne a podíváme se na ní v takové krátké, konsolidované, zhruba hodinové verzi. Výborná záležitost, ale pořád je to něco, co bych řekl, že se dá vylepšit. Takže pondělní stream zůstane takový, jaký je. Já jsem přišel o ruku. Pondělní stream přijde, protože je nakažená, dívejte se na to. Ale to bude v pohodě. Pondělní stream, soustřed se, pondělní stream zůstane tak, jak je a myslím si, že je fajn. Páteční stream bude trošičku něco jiného, který bude delší,
a trošičku takový roztáhlejší z toho důvodu, abychom si mohli popovídat s lidma, abychom si mohli vyřešit nějaké hry, které jsme si ještě nevyřešili a abychom se podívali na to, co jsme se nezvládli podívat. Myslím si, že to bude velice zajímavé mít tady na YouTube takovouhle součást novou, protože teďka to aktuálně jsme dělali s tými na Facebooku pro Nvidia, na YouTube tamhle a tamhle, na Twitchi, což je hezké, ale chtěl bych mít i tady něco vlastního a svého. Nicméně chtěl bych jako absolutně otevřeně, z toho vzniká takový problém a to je to, že když dokončíme livestream a má hodinu, tak si myslím, že je to ještě jako v pohodě. Ale když dokončíme livestream, ten páteční, a bude mít, já nevím, 3 hodiny, tak je to video, které já nechci ať je vidět. Nechci, aby člověk přišel, podíval se na tento YouTube kanál, omylem zahlédl tohle video, které má 3 hodiny a řekl, a tohle nějaký YouTube kanál na odkládání záznamu. Tohle určitě nechci. A tak jsem dlouho přemýšlel, jak tohle vyřešit, jestli ty streamy potom mazat. Ale velmi jednoduše z toho vzniklo krásné řešení, které víceméně je právě, jak jsem říkal, to členství. Což znamená, pravidelný páteční přenos bude delší, bude pro všechny úplně zdarma, nemusíte se bát, můžete přijít, můžete se podívat úplně v cajku a po dokončení se uloží jakožto video, které ale bude pouze pro předplatitele. Což je krásné a elegantní řešení absolutně všech těchto problémů, hlavně, že nám to nebude dělat bordel v normálních videích. No a pak ta druhá věc, která nás aktuálně čeká, je, a teďka pozor, je to velmi jednoduchý název, který si už zapamatuju, je to nová série, která se jmenuje NHNKBZ. Přesně tak. Dobré jméno. NHNKBZ je naše nová série, která bude vycházet pravidelně a jmenuje se přesně takhle chytlavě z toho důvodu, že ta zkratka, ten akronym znamená nezávislé hry, na kterých budeš závislý. Jde to víceméně o takovou konsolidovanou, kondenzovanou a kontrapunktovanou verzi toho, co já tady dělám. Vy na tento YouTube kanál, aspoň doufám, chodíte mimo jiné, abyste se dozvěděli o nějakých hrách, na které se vyplatí se zasoustředit. A tahle pořád bude přesně ono. Bude to velmi krátké sesumírování minulého týdne, ale ne jako Steam souhrn, ale bude to víceméně to, co zaujalo mě. Protože Steam souhrn měl trošičku problém v tom, že když člověk musí neustále mluvit o tom, že vyšlo sleva na DLCčko pro GTAčko a že vyšel další Call of Duty, tak člověka to vážně zabije zevnitř. Tenhle pořád bude o tom, že budu mluvit, co mě zaujalo, co jsem já hrál a co na co já jsem strávil svoji pozornost a pokud jste diváky tohoto YouTube kanálu, je velice pravděpodobné, že to zaujme i vás. Bude to v takové velmi upřímné, otevřené podobě a jak říkám, bude to bez sponzorů, takže se nemusíme vůbec bát o to, že bychom museli mluvit o tomhle, nebo že bychom to museli udělat tak, aby to vyhnalo ta čísla. Ne, já chci ušetřit co nejvíce vašeho času, což znamená, že když nebudete mít čas koukat na videa celý týden, pak přijdeš, klikneš si na tohle, projedeš si to a uvidíš ty hry, které jsem natáčel, ty hry, které jsem chtěl natočit, ale nebyly dost dobré a hlavně ty hry, které by ses měl vyvarovat, protože nejsou třeba dobré, nejsou hotové. Zkrátka kompletní balíček pro jakéhokoliv gamera, abyste byli v obraze a abyste byli schopni svou peněženkou bojovat proti Steamu dostatečně. Tento pořád samozřejmě, jak říkám, je bez sponzorů, což vytváří trošku problém, protože vytvoří něco takového je trošku komplexní, ale vyřešil jsem to opět pomocí členství, což znamená, chtěl jsem, ať jsou díly dostupné pro všechny, takže každý druhý týden bude pro všechny úplně zdarma vycházet tento pořád, můžete se kouknout, nemusíte dělat vůbec nic, nemusíte nic platit, ten tlak hlavně nechci, ať cítíte. A pokud čirou náhodou byste ten tlak chtěli cítit a chtěli byste podpořit to, co já tady aktuálně dělám, tak bez problém můžete si zaplatit to členství. Nedal jsem to na žádnou vysokou úroveň, je to na ten nejnižší úrovni, kde je úplně všecko, kde budete dostávat tento pořád každý týden, takže 4x do měsíce. Abyste věděli, abyste byli v obraze, abyste mohli hrát to, co vás baví, nebo ušetřit prachy na něčím, co by byla blbost, kdybyste si zbytečně koupili. Takže tohle je aktuální update tohoto YouTube kanálu. Mám z něho velkou radost, protože to vážně dává dohromady všechno to, co vlastně ten kanál je a dělá to jenom lépe. A hlavně jsme se vyvarovali tomu, ať bychom museli před každým videem děkovat, jak říkám, Shadow Legend, což jak říkám, já to chápu, proč to lidi dělají a nechci na někoho ukazovat prstem, ale já si mnohem více užívám tu svobodu, takže ze srdce děkuju všem, kteří mají tady členství, protože to nesmírně pomáhá dělat to, co tady děláme. Takže děkuju moc krát, už tenhle týden se můžete těšit na první díl našeho nového pořadu NHNKBZ? NHNKBZ? Přesně tak. A zároveň i pátečního pravidelného přenosu, který bude přímo tady na YouTube. Takže dejte mi vědět, dámy a pánové, tohle je konverzace. Budu moc rád, když mi napíšete do chatu, co si o tom myslíte. Velice mě zajímá, co si o tomhle budete myslet. Doufám, že jste spokojení, doufám, že se vám to bude líbit a že se vám tahle dávka kontentu navíc v životě doslova vyplatí. Takže mějte se krásně, děkuju. A hodně štěstí při, já nevím, co hrajete. Lolko? Among Us? Hraje se ještě vůbec Among Us? Fortnite? Jumpkin? Hrajou lidi ještě Jumpkinga? Haló? Je to ještě zapnuté?